Ahoj, já jsem Počmaraná čtenářka a vítám vás u dalšího Blogmasovho videa. Ahoj, já jsem Tomáš. Jak jste si nejspíš všimli, máme tady special hosta, který ač už to dělá po třetí a měl by být profi, tak vypadá, že pořád jako neví, jak se má chovat a že má počkat, až ho jako představím, že ho jako normálně u lidí to děláme. Nicméně, to, že tady máme special hosta, mého drahého přítele, že jo, znamená jediné, a to, že zase děláme challenge hádání knížek podle první věty. Takže Tom si tady připravil pod deku 10 knížek. Nejsme si jistí, jestli náhodou neopakuje některý z dřívějších let, protože se odmítnul podívat na předchozí roky. Já si opravdu nepamatuju, protože jsem sáhl, ale doufám, že to bude zajímavé. A ono je možný, že i když jsem to hádala třeba loni, tak jako teď zase třeba nebudu vědět, že jo? Jako moje paměť je velice, velice, velice nedokonalá. Já si myslím, že loni bylo skoro 7-3. Jo, že by byla až tak dobrá. 8-7-3, něco takového. Já myslím, že loni jsem nebyla tak dobrá. No, což to je jedno. Nicméně on to bere strašně vážně, takže prostě jako já jsem musela jít úplně do vedlejší místnosti, abych nic neviděla, nic neslyšela, kde se pohybuje a tak, že jo. Chtěl, abych tady touhle dobou byla prostě jako poslepu, abych nemohla dívat jako se na knihovny kolem sebe a prostě jako odhadovat, co tam chybí. Já se fakt jako snažím nedívat, jo, jen tak mimochodem. Nicméně jdeme na to. Já si zase teda zaslepím krásnou čepičkou očička. No, chodem, když jste viděli, jak mám celý tady oči zleva doprava, tak mě to pak dejte vidět dokumentářů, jo? Mně nic nikde nelítá. Já se tady to, dám si brýle stranou. Teď už nevidím vážně nic, jen takovým ochodem. Teď už se nemusíme bát, že bych něco odhalil. Jako jsou na ní brýly už jen do, skoro dostatečný, ale pro jistotu. Skoro bys tady mohl mávat těma knížkama přede mnou, jako, ale dobře, no, tak jo, tak. Ale pro jistotu. Takhle, tak nic nevidím, fuj, to je nepříjemný. Tak jo, nevidíš jo? Nevidím nic. No dobrá. Ukážeš knížku na kameru, ukazuješ knížku na kameru. Jasně, tak. Dobře. Začneme tady první knížkou. A jak se jmenuje? No, to doufám, že se o tebe rozvím. Sakra. Tak, mohu tady začít. Povědej. Určitě existuje nějaký noble způsob, jak začít vyprávět podobný příběh, fikaný vyprávěcí trik, který přiláká lidi spolehlivěji než ten nejlepší skořápkář ve městě. Co? Dobře. Tak to mi ale vůbec nic neříká. Nějaký jako fikanej noble způsob, jak začít vyprávět příběh. Mm. Takže to, kdo to vypráví, nebude noble, ale bude fikanej. A bude mít něco možná z ulicí třeba, když tam mluví o skořápkářích. No, řekni mi druhou větu, protože tohle teda fakt nevím. Dobrá tedy. Ale pravdou je, že pro podobnou hru mi chybí jak hebitý jazyk, tak ostrovtip. Co? To mi nepomohlo. Třetí. Slovo v mém životě nikdy nehrála velkou roli. A přestože jsem během let potkal samé mnohé z těch, kteří jsou ve světě považováni za velké myslitele a řečníky z naší doby, zůstal jsem tím, koho by většina označila za obyčejného člověka. Dobře. Vypráví to chlap. OK, to jsme se dozvěděli. Víš, jak jsem přečetla knížek, co vypráví chlapy? OK, takže jako z toho, co víme, že asi teda ten člověk není noble a že nebude úplně jako nějaký uhlazený nebo tak a že možná má něco společného s nějakýma, ježíš, hlava, počkej, hlava. Mína. Čau, Mína. Že možná jako bude prostě nějaký, že jo, pouliční nebo tak. Tak jako si typnu. Co další větu? Nechci. Pomůže mi? Máš pocit, že mi pomůže? To záleží. Jako můžeme to zkusit, ale pochybuju o tom. A tak se ke mně hodí, když začnou obyčejně. To mi nepomohla. Já si myslím, že by to mohl být, teď nevím, jak se to jmenuje, Hugo a velký objev, nebo něco takového, ale ono to nebude ono. Ne. Co to je? Nebude to ono. Co to je?
Je to Anděl temnoty od Kalaba Kara. What? Ještě ale... jednou teda ukazuju, jo. Ale... Anděl temnoty je druhý díl. Takže to možná, jo, on to možná začíná vyprávět ten týpek. No, dobře, ok, tak jo, no, fajn. Štveš mě, pokračujem. 1-0 pro mě. Jo, to je jako mezi náma, jo, jakože jsou, aha, dobře. Tak, můžeme teda dál? Můžeme dál. Dobře, nejdřív tady ukážu knížečku Havalu. Tak, jenom teda listujeme. To je jako paperback, je to paperback. Už mi neřekneš, jestli je to paperback. No, znači prologem nebo přímo vyloženě jako? Asi jako prologem, že jo, když to má prolog. Dobře. V roce 1979, krátce po vydání Stopařova průvodce galaxií, dostal Douglas Adams pozvání na autogramiádu do jednoho malého knihkupectví v Soho, specializovaného na sci-fi, cestou specializovaného na sci-fi. Takže to o Douglas Adamsovi. Takže by to mohlo teoreticky být a ještě něco? Chceš ještě jeden pokus? Ale tak se jmenuje, ne? Ta knížka, co si myslím, že to je? Ne. Jsem blízko, nebo je to úplně mimo ten název? Já si myslím, že ten název jako je úplně zcestený. Ale on je to prolog. Takže ono to nebude. Má tady prolog. Dobře, můžeme zkusit první větu první kapitoly teda. Protože možná ten prolog je jenom jako úplně mimo ten příběh. No. Určitě, když se dostal na tu stránku. Tak tedy můžeme, jo? Povídej. Vážený pane redaktore, pot mi kanul po tváři a do klína. Šaty mi zvlhly a lepily se k tělu. To musí být ona, ale a ještě něco je ten šestý díl. Takže to není ona. Takže je to jiná. A je tmavě modrá a je to paperback. Jak se to jmenuje? Tu jsem mimochodem nečetla, jestli je to vážně ta, co si myslím, že to je. Takže... No, rozhodně se nemenuje tak, jak bych čekal, že se knížka bude jmenovat. Tak jako vzhledem k tomu, že Douglas Adams má knížku, která se jmenuje Dlouhý temný čas svačiny duše, tak jako... To není ona, že ne? Tak a druhou větu? Jo, najdu. To tě asi nepomůže, když to nečetla. Jestli je to, si co myslíš... si myslím, že to je, tak jsem to fakt nečetla, no. Ale jako můžeme jen tak jako zkusit. Protože třeba to není to, co si myslím, že to je, že jo. Seděl jsem tam, chodil a hlídal. Skvělý. I kdybych to četla, tak by mi tohle nepomohlo. A já si myslím, že paperback, dokonce i barvu, jako toho převolu se strefila. Že asi víš, o co jde, ale vím, jako ten máš přečtený. A kdybych se aspoň třeba vzpomněla na jméno toho autora, který to napsal, protože tohle nepsal Douglas Adams, že ne? Že ne? Psal to Douglas Adams, nebo to nepsal Douglas Adams? Je tady na převalu. Ano, ale jako na... Já nesnáším. Na té obálce je jeho obličej. Ne. Ne? Ne. Tak co to sakra je? Tak to není to, co si myslím, že to je, tak je to něco jiného. Takže můžu to prozradit? Ne. Takže je to buď některý ze Stopařova průvodce galaxií. Což může být kterýkoliv z nich, ale první to rozhodně není, protože tam ten začátek znám a takhle ten začátek nevypadá.
A nebo to může být detektivní kancelář Dirka Gently'ho. A nebo ten dlouhý temný čas svačiny duše. A protože jsi říkala, že to zní divně ten název, tak budu typovat dlouhý temný čas svačiny duše. Dobře, tak tě musím zklamat, ale není ne, to tak. Ne, tak co to je? Douglas Adams, Losos pochyb. Takže to ale nenapsal on a musí to mít... Ukaž mi tu popálku, schovej ty ostatní knížky. Tak. Prostě. No. Tam nic není. To není ta voně, to je ta, kde vydali zbytky jeho textů. Tak to jo. No, takže... Kocoure? Ne. Kocoure nám tady trošku pohnul se stojánkem. Takže 2-0, jo? Já bych to nechal u spodných. S tím pohnu? 1,5 a 1,5. Dobře. Tak můžeme teda dál, jo? Můžeme pokračovat. Dobrá, tedy. Tak já tak ukážu teda zase. To zní jako hardback. Tak. To hardback. Je to hardback. Klikáš na to úplně těma prstíčkama. Chceš prolog nebo nechceš prolog? Já nevím, tady jsme se s tím prologem docela sekli, ale on mi pak nepomohl ani ta první kapitola, takže to úplně jedno. Dobře, tak začneme prvním textem, co tady mám, jo? OK, kde má ta kočka hlavu? S pohádkami je problém v tom, že většina z nich začíná tragédií. S pohádkami? Ale já nemám žádný pohádky. Ještě nevíc, co by začínaly tragédií. Když stahujou se sem kočky pomoct. Tak zkusíme druhou. Chápu, proč tomu tak je. Jsi tak napomocnej. Nikdo nechce číst o rozmazlené hlavní hrdince. Můžeme zkusit první jako kapitolu? Jestli mi to pomůže. Dobře. Žádné podrobnosti z nehody se nepamatuji. Sindr a Ella. Ano. Yes. Já jsem si to myslela, že jako ty pohádky a to, ale jako nehoda, to je jasný. Ano. Dobře ty. Takže 1,5 a 1,5. No. Tak, mám tady teda další. Oh, kocule, ty jsi těžký. Příště musím ještě vychytat to, aby nepoznala, co je ty brbě přihádný. A to nevadí, já mám jako spoustu různých věcí, že jo, takže... Tudíž, mohu začít další? Povídej. Horko nebo zima? Připadáš si jako vtip? Ty jsi se díval do těch knížek předtím, než jsi je vybral. Ano, ano. Hajzle! Dobře, tak to nevím, takže můžeme jako dát další třeba. Já spojím dvě věty do sebe, jo? Ok, to budeš děsně hodný. Horko. Zimu nesnáším. Začínám nesnášet tebe, ale jako... Tohle není dobrá hra, už mě to nebaví. To dobře. O mě přece ví. Dobře. Co je tam dál, prosím tě? Máme tam nějakou smysluplnou větu? Už při tom pomyšlení jsem se zatřásla, přestože byl uprostřed léta, což asi inspirovalo i Kuprovou otázku. Čí? Kuprovu? Mhm. Kupr, jo. Horko a zima a vypráví to holka a je tam Kupr. No další věta je, bylo horko. Teď tě zabiju. Kupr! Tyhle, když já se nikdy nepamatuju jména jako lidí, že jo, to je jako docela problém. Až normálnímu člověku by to třeba pomohlo, že tam má jako jméno, ale moje myšlení takhle nefunguje. Horko nebo zima? Bylo horko. Bylo léto. Ona zimu nesnáší a je tam Cooper. Takové horko, že se mi pod koleny vytvářely krůpěje potu.
Mhm, jo, to mi děsně pomáhá tohle stop. To už jsme jako si řekli, že je horko, jo? Nemohli jsme se posunout k něčemu, co mi jako řekne, co je sakra děj ty knížky. Čekali jsme ve frontě na letní kino na pláži už 20 minut a já jsem se těšila, až zapadne slunce a zvedne se vítr. Letní kino. Tak to bude nějaká... Ty vole, Sara Desen nebo Casey West nebo někdo takovej. Je to někdo takovej? Přiznej se. Je to někdo takovej. No, tak to ti ale neřeknu který, protože ty vole, tam je těch knížek jako fakt hodně. Teď jsem byla sprostá, pardon. Žlutej dole. Budeme předpokládat, že to bude Casey West, protože Sara Desen, tam jsou jenom dvě ty knížky a tohle zní trošku víc jako hardback, takže by to mohla být Casey West. Je to Casey West? Je to Casey West. No jo, ale která? Víš, kolik mám knížek od Casey West? Dobře. Tak kde uvíznou v zimě v knihovně, to teda logicky nebude, že jo? No asi ne, když je tam horko. První opravdový polibek to taky nebude, protože tam je ta holka herečka, tudíž asi nebude jako v létě v letním kině, protože co by tam sakra dělala. Vzpomenu já si na další názvy knížek od Casey West, nevzpomenu, já vidím ty obálky, je tam jedna celá zelená, je tahle zelená, no. Za čtyřlístkama, ok, tak to taky není. Pak tam byl nějaký kluk odvedle nebo něco takovýho. No nevím prostě, jako nedokážu ti říct, která Casey West to je. Láska a jiné úkoly. Ok, dobře. To aspoň tuším, jak vypadá obálka. Jenom ještě jednou. Tam takový obálku. Zaškrtávací list. No, úplně ne. Jak to že? Kecáš. Tak je tam možná v angličtině zaškrtávací list. Co já vím. Čekej. Tak, můžeme teda dál? Pokračuj. Tak, ukážeme. Je to hardback, dobře. Připravena? Mhm. Úder blesku. Jako vážně. Můžu ti přečíst další větu? Můžeš mi přečíst další větu, to bude stejně zbytečná jako tadle. Útok žraloka. Aha, jo, lepší. Chceš další větu? To vyjde další větu. Výhra v loterii. Máme tam nějakou normální větu. Ne. Ale mě to něco říká. To byla ta věta. Jo, ne, byla ta věta. Ano. Aha, dobře, máme tam nějakou větovou větu. Všechna slova jsem přeškrtla. What? Tě nemám ráda. No, můžu ti přečíst další větu, jestli chceš. To zase bude úplně zbytečná. Moc velká klišé. Takový hajzl, to je strašný. Poklepala jsem si propiskou narty. Mhm, jo. To je skvělý. To děsně pomáhá tyhle ty věty. Ale přesně vím, o co jde. Jak to bylo? Úder blesku, výhra v loterii. Útok žraloka. Útok žraloka. Všechno jsou to kliše, takže to vyškrtla. Mm-hmm. Takže to bude někdo, kdo něco vymýšlí, tvoří, třeba píše, nebo bude dělat film, nebo něco takového. Všechno jsou to moc velký kliše. Ale víš co, takhle může začínat miliarda knížek, který se pak tohohle vůbec nebudou týkat, že jo? Protože prostě, pane bože. Je to hardback, což mi děsně pomůže, jako identifikovat, co to sakra je. Dobře, příště nemusím zkoumat, jak
nerozeznal hardback. Ne, protože jako vidíš to rozložení mojí knihovny, to je tak jako 50-50 prostě. No to je pravda, no. No. Může. Můžu ti přečíst další kousek. Můžeš, no. Vzácné. Co je vzácné? Plyny. Pomyslel jsem si s úšklepkem. Počkej, pomyslel? Pomyslela. Jo, dobře. Už jsem psala takhle, že ještě navíc jako měníme v rámci prostě prvního odstavce pohled. To by to možná dost zúžilo, kdyby to tak bylo, ale nenapadá mě nic, co by to tak mělo, takže by mi to stejně nepomohlo. Mm-hmm. Vzácné plyny. Mm-hmm. Jo, super, skvělý. Udělala jsem dalších, pár dalších čmáranic s propiskou, až byla všechna slova začerněná a k nečitelnosti. A napsala jediné slovo. Láska. Co to sakra je? Ona prostě něco vymýšlí, něco bude dělat, něco bude tvořit. Přečtu ti dvě věty. Uh-huh. V těch už je nějaké jméno. Uh-huh. Jako budu pokračovat. Pověděj. Protože ta byla v mém životě, v mém světě vzácná. Okay. Nebo přinejmenší romantická verze. Lauren, spolužečka, která seděla vedle mě, si odkašlala. Spolužečka, takže to je nějaká zase YA záležitost. A je záležitost, vypráví to holka a něco tvoří, něco vymýšlí, nejspíš nějaký esej teda, když jsme ve škole, že jo. Kdo píše na začátku svojí knížky esej? V tu chvíli jsem si uvědomila, jaké je ve třídě ticho, jak jsem se zase propadla do vlastní hlavy a odřízla se od světa kolem. Ale vůbec nic neříká. Řekni mi, co to je. Casey West? Další? PS, líbíš se mi. Já tě zabiju. Já jsem si říkám, budeš mít možná trošku problém. Když já tě zabiju. Dobře, jako to byl podraz. A jestli to třetí bude taky Casey West, tak je už fakt jako tou knížkou umlátím i poslepu. To nechám na divácích. Co to, je. To ti říkat ještě nebudu. Prostě chceš mermomocí vyhrát, viď? Tak tady vynechám teda úvod. A můžu teda, jo? Mm-hmm. Okoloma patřil v dětství k mým nejlepším kamarádům. Kdo? Okoloma. Okoloma? Ano. Co to krucinál je za slovo? To je jméno. Vidím, ale tak se nikdo nemenuje. Byl ve stejné ulici jako já a dohlížel na mě jako starší bráška. Kdykoliv se mi líbil nějaký kluk, šla jsem se zeptat okolo mi, co si o něm myslí. Okay. Co se to vypráví holka? Okolo má není jméno. Byl vtipný a inteligentní a nosil zašpičatělé kovbojské boty. Choloma. Nosil zašpičatělé kovbojské boty. Byl strašně inteligentní. A vedeně se o někoho stará. Zjevně. Okoloma. V prosinci 2005 zahynul při leteckém neštěstí na jihu Nigérie. What? Tak, ještě jednou takhle ukážeme. Když je tam Nigérie, tak by to mohla být včelka nebo včelička, nebo jak se to jmenuje. Ale jako, OK, no, tak to bude asi můj tip. Je to včelička? Není to včelička. Přišlo. Wolfing zase. Chceš to prozradit? Chci to prozradit, protože okolama se nikdo nemenuje. Je to prosím pěkně Chimamanda Ngozi Adichiová a jmenuje se to Feminismus pro každého.
To není knížka! Máš to knihovně? Vypadá to jako knížka? Čteš to jako knížku? Pro mě je to knížka. To je non-fiction! Dobře, no, fajn. Tě nenávidím. Ty prostě chceš, abych prohrála na plný čáře, jako. Kolik jsem toho uhádla? Jednu? Jednu zatím, no. A tu si uhádla zase hned? No to je skvělý, no. Tak, můžeme teda další, jo? Aha. Leze ten kocour na okno. Jo. Já tam mám pití. Tak už nemáš. Taky tam mám brejle. Jo. Dobrý. OK. Dobrý? OK. Já do tě počkám, než se napiješ. Abych se mohla rozčilovat v klidu, jo? Mhm. Připomeň mi, že mám to pití pod sebou, jo? Okay. Tak můžeme teda? Můžeme. Když se probudila v modulu, pamatovala si tři věci. V modulu? Holka? Takže to bude nějaká scifárna. To je dost úzký výběr, protože těch tolik nemám. OK, co je tam dál? Za prvé, že cestuje vesmírem. Za druhé, že začne nové, v nové práci, kde to nesmí zvorat. Za třetí, že se podplatila, že podplatila vládního úředníka, aby jí vyřídil novou totožnost. V modulu a nastoupí v nový práci. A má novou totožnost. Dlouhá cesta na malou rozlobenou planetu. Ano! Yes! Konečně něco! Ano, ano. Víš, scifárny nemám tolik. Tahle mimochodem fakt dobrá, to by se ti líbila. Aha. Kdyby si jako chtěl třeba někdy číst. No, uvidíme. Tak, můžeme teda pokračovat? Mhm. Teď si připadám dobře, to je fajn. OK. To tě to bude v pohodě. To děláš, že jsem. Doufám, že na onom světě je malé kino, kde můžete tiše sedět a sledovat sled událostí, které vedly ke zlomovým okamžikům vašeho života. Ale to mi něco říká. U mě to bylo vkusný dlouhý záběr na pacienta nula, ptáka, který tu nemoc chytil jako první. Dobře, teď už mi to nic neříká. V pozadí hraje soundtrack od Filipa Glassa. Něco zlověstného, pochmurného a pak to přeskočí pandemii a to, jak umřela celá rodina a všichni kamarádi a zaměří se na bláznivého survivalistu, který je před 11 měsíci v lese nastražil past na medvědy. To byly první dvě věty. A je to hardback? To ti říct nemůžu. Můžeš, řekni mi, jestli je to žlutý paperback. Je to žlutý paperback, ano. To jediné, co nám na světě zbývá. Ano. Yes! Dobře. Jsem četla relativně nedávno. No. A těch pandemických knížek není zase tolik. Tak. Tady ukazuju další. Mm-hmm. Já si tady nalistuji. Mohu tedy? Můžeš. Ve sklepení sedí pirát. To vím, to vím. To je Bezhvězdné moře. Ano. Yes! Dobře. No. A to už je dlouho, co jsem četla. A v češtině jsem to vlastně nečetla nikdy. Už se nám srovnává skóre. Ještě furt o jeden vedu. A kolik jich zbývá? Poslední. Ne! Zbývá poslední, takže buď vyrovnáš, nebo prohraješ. Ne. A tady se něco dozvíme. To je věta? Ne, to říkám já. OK. Už jsem se lekla. Tady se něco dozvíme. Co se dozvíme? To uvidíme. Ježíši Kriste, co máš? Mohu tedy začít? Můžeš začít.
Měla to být úplně obyčejná pohodová neděle, ale vyklubal se z toho jeden z nejhorších dnů mého života. OK. Z ničeho nic přišel šok, který nikoho z rodiny nečekal. Nikdo z rodiny nečekal. Jako furt nevím. Pavel si něco kutil u plotu a já se snažila doplnit hlínu do květináče zanedbané Diefenbachy. Nejsem květinou, no, takže to jsou pro mě cizí slova. Když na příjezdové cestě zastavilo neznámé auto. Pavel. Takže je to český. Těch českých taky tolik nemám. No, zkus ještě jednu. Vysoukala se z něj Sandra, přítelkyně našeho syna. Tím si myslím, že jsem ti už... To je napovědět. Můj syn, je feťák. Ano. Yes! Ano. Pojďme, co si tím chtěl dokázat. Takže už si můžu to... Můžeš. Tohle. Už můžeš. Jo, Kriste. OK. To byl můj letošní výběr. Jo, jako pravá. Na to, že jsi na mě dělal úplně prostě na schvály. Jakože vyloženě na schvály. A dal si mi tam dvě Casey West po sobě. Což prostě je svinsto, protože jako těch... Záměr to nebyl, ale vyšlo to tak. Teenagerských romantických knížek mám miliardu a oni všechny jsou stejný, že jo? Jako dobrý, no, ten Anděl temnoty mě štve, ale je fakt, že toho jsem nečetla od té doby, co jsem ho četla prvně. A tohle mě neštve, jako to jsem neměla šanci poznat, protože prostě jako to jako není knížka, že jo? Jako četla jsem to kdysi dávno, ale jako víš co, není to příběh, není to prostě nic, co bych jako si mohla spojit s něčím třeba. Ten Anděl temnoty mě štve. Ale zase jako je fakt, že jsem ho četla už jako možná víc než před 10 lety naposledy, takže to asi není zase takovej průšvih. Ale za mě je to furt dobrý, jako. Jako jo, no. Jako já bych měl knihu s pěti knížkama a nevěděl bych stejně ani jednu. Ale věděl. Tak jo, tak si nemusím připadat úplně blbě, to je dobrý. Děkuji ti za asistenci. No, nevážíme to, co? Myslím si, že to byla zase veliká zábava pro všechny. Minimálně já jsem se skvěle bavila. No já taky. Si člověk uvědomuje, že vlastně nic neví, že nic nepamatuje. No, takže tak, to už je teda všechno pro dnešní video. Řekněte mi, jak byste si vedli vy, schválně, zkoušeli jste někdy tuhle tu challenge, zkoušeli jste to někdy s někým jako hrát, jestli byste to poznali, protože jako já tady těch knížek fakt mám hodně a je to docela záhlu si to občas prostě jako připodobnit k něčemu a nějak si to pospojovat, obzvlášť když mi někdo vybírá věty jako úder blesku, útok žralka. Protože to je tak strašně snadný poznat, že jo? A napište nám dolů do komentářů, jak vás tohle to bavilo a prostě cokoliv, co budete chtít, my si to tam přečteme, takže můžete pět chválů na mého krásného asistenta. A to je všechno, mějte se krásně. Ahoj! Ahoj!